A teď prosím, máme 15 minut na debatu. Znovu poprosím přihlásit se. Tak, reakce tady, prosím. Jo, já to možná vezmu postupně, nebo nevezmu to postupně, vezmu to postupně, ale odzadu. Já moc děkuju paní magistře Kulínské, já si myslím, že to byl, teď promiňte, nechci jakkoliv, to, aby to vyznělo kriticky k ostatním příspěvkům, ale že to bylo skutečně jaksi velmi jaksi fundované zhodnocení toho stavu, které se dá ilustrovat na řadě příkladů, co jsme tady jednotliví ostatní řečníci říkali, takže to bylo velmi, velmi trefné a vhodné shrnutí. A mimo jiné přesně například tím, co zmiňovala jste ty chybějící dohody o parcelaci. Jakkoliv nefunkční, ale pokusila se někdy veřejná správa učinit je funkčními, co kdy udělali obce. A vím, že jsou takové případy. Jsou případy obcí, kde například zpracovatel územního plánu šel tak za hranu, tak daleko v tom, co musel udělat, tak výrazně šel dál, že právě došlo až k tomu, řekněme, přerozdělení pozemků na dobrovolné bázi. Vysvětlili veřejnosti, jestli v této obci chcete mít tuto veřejnou infrastrukturu, potřebujeme pro ní tolik a tolik pozemků, obec je nemá, je potřeba, abyste vy, kdo chcete nějaký územní rozvoj této obce, chcete tady kvalitně žít, abyste se složili na tuhle výměru. Samozřejmě na úrovni malé obce je to asi jinak řešitelné než v případě hlavního města Prahy, ale to bude úplně se vším. Takže buď se zamysleme nad tím, proč dohody o parcelaci nefungují a možná by se to řešení našlo s trochu aktivnějším přístupem. Já jsem krátce působil ve veřejné správě, ale říkám krátce, ale za to v 90. v Praze na magistrátě, takže myslím, že to mám ve zhuštěné podobě, kdy se tehdy hlavní město Praha, ale víme, že to je obecný problém města, v obce v České republice se masivně zbavovali pozemků, rozprodávali se pozemky. Není divu, že dneska nemá mají pozemky třeba na výměnu právě při prosazování těch veřejných zájmů. Jo, kdybychom třeba provedli porovnání, a já jsem o tom mluvil, o té chybné filozofii toho územního plánování, kdybychom to zkomparovali například právě s prováděním pozemkových úprav, kdy se řekne, kolik území je potřeba na veřejné cíle, na veřejné záměry, primárně se k tomu použije majetek ve veřejném majetku, jestliže nestačí, proporčně se na to složí všichni ostatní. A ne zcela nahodile a promiňte netransparentně a v českém prostředí nutně nevěrohodně se řekne, Lojza má štěstí, z jeho pozemku uděláme stavební, Tonda má smůlu, z jeho pozemku uděláme náměstí a všichni to musí strpět. To přeci jako vůbec nemůžeme myslet v právním státě a řekneme, je ústavním právem obce na samosprávu rozhodovat o svém ústavním územním rozvoji, nepřísluší soudům věcně přehodnocovat, ale to není jenom věcné řešení, to je o právech, to je o proporcionalitě zásahu veřejné moci do soukromých práv, což je, promiňte, parametr ústavnosti, nejenom zákonnosti zásahu veřejné moci. Nechci o tom podrobněji. Petrovi Svobodovi určitě děkuju za hezký příklad přesně toho, jak se ty dobré úmysly mohou zvrátit ve svůj protiklad, protože já teď nepředjímám, všimněte si, jak nepředjímám jako soudce budoucí rozhodovací praxi soudů, ale připustíme, že by soudy šly na výklad pana advokáta Svobody a řekli by ano, povolovací řízení vedené stavebním úřadem, jestliže v jeho rámci je rozhodováno mimo jiné také o pokácení nějakého, připustme třeba i bezvýznamného stromu, bylo řízením podle zákona 114 a jejda, vy jste tam tenkrát nepustili nějaký spolek. Opravdu chcete, aby po 3, 5, x letech soudy rušily taková rozhodnutí? Kde je ta právní jistota pro ty stavebníky, ptám se. Čili i dobré úmysly jsou-li špatně provedeny, mají neblahé důsledky. A někdy je chyba dokonce ve východisku. K příspěvku paní inženýrky Landové. Mě vlastně baví postupně poznávat ta ideová východiska. A teď to fakt nemyslím ironicky, jo, pane profesore, nesmějte se. Já to myslím vlastně za sebe fakt teď jako vážně.
Mě vlastně baví poznávat ideová východiska s nimi, s kterými ta iniciativa a ty prvotní návrhy vznikly. A opravdu upřímně jenom vlastně lituju, že o nich nikdy nebyla debata. Proč pro Boha nikdy, ať už zatím byl kdokoliv, jestli hospodářská komora nebo v jejím dresu nějaká užší skupinka, jak tady někdo naznačoval, to je vlastně úplně jedno. Proč nikdy nebyla na samém počátku diskuze o těch ideových východiscích, jestli jsou chybná, jestli jsou správná, jestli jsou kompletní a podobně. A vlastně i si jako umím představit, že by se nový stavební zákon, asi už bohužel teda ne tenhle, ale jednou ten opravdu pořádný, neboť tohle jsme možná zmařili, tuhle příležitost, kdyby opravdu začal tím, ne, že si vememe jenom nutně tu starou praxi a teď to zase nějak budeme pitlíkovat v těch starých formátech, ale zkusit se na to podívat jinak. Já vlastně jako ctím tu myšlenku podívat se na to jednou jinak, třeba i z pohledu toho stavebníka, jako kam má teda přijít. Jo. Tak já už jsem tady hlasoval, že vím, kam má přijít a vím, jak se ten nástroj jmenuje, to samozřejmě územně plánovací informace podle paragrafu 21 stavebního zákona. A doufám, že to vědí všichni, kdo jako reálně s tím mají co dělat, že to neví každý občan, je v pořádku a já doufám, že tu informaci jim řekne každý advokát. A samozřejmě ta odpověď není dokonalá. Klidně je možné teď mě velmi snadno chytit za slovo, protože on to nikdy neřekne s úplnou přesností pro ten záměr. Ale proč to neřekne? Prostě proto, že realita je složitá a složité úkoly, složité problémy nemají jednoduchá řešení. On samozřejmě vždycky bude potřebovat odpověď, jaký záměr, jakého typu, v jaké lokalitě a bude muset znát nějaké další parametry toho záměru. A tvrdím s plnou odpovědností, že to samé bude za nové právní úpravy. Prosím, jestli jsem něco nepochopil z toho návrhu, opravdu se ptám, co na té odpovědi paní inženýrce mění ta navrhovaná úprava. A teď je lhostejno, jestli ve verzi Korbel a spol, nebo MMR, teď v které z těch etap, jo? Já myslím, že vůbec nic. Ano, i podle jak dosavadního práva, i podle nového, mám přijít na stavební úřad, on mi má říct, z jakých všech hledisek bude ta stavba posuzována, co všechno pro ní bude potřeba. A dobře, jako řadu těch posouzení provede on sám, v tom se to liší, to chápu. Ale ta kritéria pořád zůstávají. Prostě dokud nezrušíte agendu, nemůžete rušit úřady. Můžete spojovat, rozdělovat, propojovat, co chcete s nimi, můžete dělat. Ale dokud necháváte agendy, které jsou ve hře, musíte to celé nechat být. A prostě není to o nic jednodušší. Děkuju. Tak prosím, dotaz nějaký nebo reakce? Tady bude jedna reakce. Děkuju. Já bych ráda odcitovala nějakou část ze článku pana doktora Petra Svobody, který se jmenuje Regulace mas a deregulace elit na vybraných příkladech z českého správního práva. A nebudu vás zdržovat celým článkem, protože řada z vás ho zcela jistě četla, zná a má nastudováno. A jenom chci říci, že to chci ocitovat jako mimo jiné jako doklad toho, že ta diskuze a debata probíhá dlouhou dobu a že není z hlavy nějaké skupinky, jak tady pan doktor naznačoval. Pokud teda vyjmu jenom pár odstavců a určitě doporučuji celý článek přečtení, píše se tady. Popsaný obecný administrativní režim, ten článek se věnuje systému stavebního práva a všem předcházejícím řízením, je však složitý a zdlouhavý. V kombinaci s hypertrofující hmotně právní správní úpravou, kterou je prakticky nemožné zcela dodržet, představuje pro stavebníky obtížnou bariéru. A to především proto, že stavebník je vůči stavebnímu úřadu v právně nerovném postavení, kterému je víceméně vydán na milost. Především ohledně toho, jak rychle bude stavební úřad v řízení postupovat. Pokud přečtu ještě další část, nejobtížnější postavení budou mít v tomto světě střední vrstvy, masy, kterým nezbývá nic jiného, než postupovat po obecné právní cestě, bujně zarostlé spletí předpisů, norem a opatření. O něco lépe na tom budou na jedné straně elity, které díky výjimkám ze zákonu a privilegovaným režimům budou moci užívat zvláštní méně administrativně náročné právní cesty a na druhé straně příslušníci šedé ekonomiky, lůzy či podsvětí, kteří po právních cestách obvykle necestují.
Já nevím, jestli pan doktor tady dneska hovořil jako akademik nebo jako právní zástupce, protože působí i jako advokát, to jenom to, ale já bych ráda řekla, že minimálně mám dojem, že kritika jaksi roztříštěnosti a nekoncentrovanosti a nekoordinovanosti procesů, nesrozumitelnosti pro stavebníky a nesrozumitelnosti pro občany, ale i pro samotné úřady, opravdu se to v tom článku dočtete, zaznívá dlouhodobě, nezaznívá ani tak z řad Hospodářské komory, jako právě i z řad různých spolků občanů, že tomu prostě nerozumí, že neví, kde se to mají dozvědět. A jestli je šťastnou nebo nešťastnou náhradou to řešení, já jsem říkala, že Hospodářská komora se na tomto výsledném textu nepodílela a má k němu řadu výhrad. Ale chci říci, že minimálně v tom, co říkal pan Dienstbier, tady progres určitý je, protože právě kvůli té integraci, ta územně plánovací informace, která je v současném stavebním zákoně, je rozšířena o vyjádření i těm dotčeným zájmu chráněným těmi jinými integrovanými orgány. Jinými slovy, ten stavebník se nedozví jenom to, co jak si řeší stavební zákon, ale i to, co jak si je chráněno jinými složkovými předpisy prostřednictvím těch expertů. Děkuji. Děkuji. Tady prosím reakce a potom pan předseda. Děkuji. Chci říct krátký slovo jako právník akademik, který učí ty děti. Já vám strašně děkuju. To bude fantastická materie na učebnice, na články, správní právo, nebo my, když uděláme klauzurní právo, na práci na nový stavební a správní právo, to neudělá nikdo z toho ročníku. Jo? To už teď máme jaksi odzkoušený. Takže je to ohromně složitý, je to výborný pro stát, je to pro úředníky, pro advokáty, pro soudce, výborný. Jestli se podle toho bude moc žít, to znamená, aby tam byla voda, aby tam bylo jídlo, aby jsme měli klimatické změny, zvládli a tak dále, to si jisté není, nejsem. Ale že to bude výborná materie, dáme si ještě granty na výzkumy a budeme o tom bádat a psát a shrnovat. Prosím vás, jestli bychom se někde měli poučit, tak jsou to sousedi, zejména německy mluvící. Rakousko, Německo, kteří to mají propracovaný, umějí to, ten Raumplanung, funguje to a tak dále. Mnoho věcí tu vůbec nebylo zmíněno. Terminologicky strašný, logikou ty normy, strašný, jo, prováděcí předpisy, nic jsem neviděl takovýho. Tam je takových problémů, jako takových, opravdu, ale bude to zajímavý, děkuji. Pan předseda, prosím. Děkuji, já jsem trochu vyburcován tou poznámkou, nebo trochu mírnou invektivou vůči panu doktorovi Svobodovi. Jaká je, možná, že to až řečnická otázka z mé strany na paní Landovou, jaká je teda míra sebereflexe ministerstva ke stavu stavebního zákona? Vzhledem k tomu, že každá novela za posledních typnu 15 let je spíše vždycky novelou horšímu, a vy si byste si měla možná odpovědět i tím vaším tématem, kdo způsobil tu hypertrofii? Já se ptám, jaká je sebereflexe ministerstva. Prosím, jestli byste byla laskavá, nebo prostě jak dneska můžeme zhodnotit prováděné novely, které prostě byly uskutečněny a kde prostě ta gesční role MMR je naprosto jasná a neudiskutovatelná. Děkuji za otázku, ale myslím, že patřila spíš paní náměstkyni Pavlové z MMR. Já nepracuji na MMR, odpověď na ní neznám a zajímá mě to taky. Děkuji. Prosím. Já jenom připomínám, že nám na tu otázku odpovídala paní náměstkyně s tím, že je se všemi novelami spokojená a všichni byli nesmírně to tady řekla. Já jsem si na to ptala obdobně, tak jenom jsem chtěla připomenout, že jsme jakousi odpověď dostali. Děkuji. Prosím, poslední dotaz tady pravděpodobně. A jestli mohu poprosit. Se jenom zeptal na nějakou cost-benefit analýzu, to znamená, jaké přínosy těch novel byly, jaké byly náklady, jaké jsou externality, to znamená škody pro zúčastněné objekty a kdo to kdy nahradí. A jestli se uvažuje o nějakém soudním řízení, kdyby tedy soudní řízení proti státu za to, co tedy se vlastně stalo, že jsme se propadli na 150. příčku, když jsme tam nebyli. Předtím. Děkuju. Je někdo, prosím, schopen zde z panelu odpovědět? Nebo si to necháme na další debatu?
na příště. Prosím, paní senátorky. Ano, já jsem si tady schovala jeden dotaz, on trošku reaguje tady na vystoupení paní Smolíkové. Hovořilo se tady o veřejném zájmu. A ten veřejný zájem je jedním z těch neuralgických bodů celého toho systému. Ten zákon tak, jak teď je navržen, tak ho trošku se snaží definovat, ale ve velké míře nejistoty. A já teď dám jeden příklad, který jsme řešili a ještě řešíme konkrétně v mém kraji. Ministerstvo životního prostředí před asi 3 lety vydalo povolení k vynětí ze ZPF, protože řeklo, že veřejným zájmem je posílení zaměstnanosti obecně. Takže to je taky veřejný zájem. Já bych vám mohla říct, to je Hněvotín, to je kauza Hněvotín, tam je to přímo takto řečeno. Tak já jenom chci říct, že s tím veřejným zájmem se dá úžasně manipulovat, naprosto tendenčně, a dokážu si představit, že bude veřejným zájmem zase, tak on nám tady postaví fabriku, no tak to bude veřejný zájem. Oni nám, a ty jsou tady hrozné věci, které jsou v zákoně o vodách, kde se povolili bez čehokoliv nádrže 2hektarové, bez vůbec vyhodnocení, co to v tom území udělá. A už mám reakce, jak to může ovlivnit a jak při nedostatku vody se pak bude zneužívat to, že já jsem si tady vybudoval soukromou nádrž na vodu. Jako musím říct, že ty tlaky jsou obrovské a já nechápu jednu věc, a to je to, že jako se stalo tím hlavním a dominantním, že budování staveb, stavební úřady, rozhodují o všech těch ostatních veřejných zájmech. Nikdo mi nemůže vyvrátit, přece už jsem jenom zkušený starší člověk, už jsem byla v té státní správě dlouho, tak jak tady krásně pan Svoboda ukázal, tady bude ten nadřízený a ten řekne, Franto, takhle to napíšeš, protože já si myslím, že to tak je. Přece mi nechcete tvrdit a pokrytecky tady říkat, že to tak nebude, když to bude jeden úřad. Čili stavební záměr dneska je nadřazen všem ostatním zájmům. A ještě jednu věc k životnímu prostředí. Tak jak jsem si to tady poslechla, tak si říkám, sakryš, ten pan ministr Brabec, říkalo se o Bendovi, že byl hroba životního prostředí, tož teď to bude pan ministr Brabec teda asi. Ale jako jestli tohle projde. A já jsem se jenom strašně jako divila tomu. Já chápu, že to bylo nesmírně těžké. Ale vy chráníte jen ty zájmy, které vlastně chrání Evropská unie, kde máte oporu Evropské unie. To znamená, to jsou ty ptáci, všechno to, co máme, ty chráněné druhy. Ale nechráníte ovzduší, nechráníte ty vody. Vůbec nic tam o tom není. V celém zákoně najednou jste si vzali jenom to, kde máte oporu Evropské unie. A všechno ostatní, jako kdyby nebyl součást toho života, životního prostředí. Takhle to v tom zákoně je. Tady tu výjimku jenom ano, tady si to odvolání můžeme udělat, ale nikdy. Já znovu říkám, že prostě nechradíme. Jestli to tady dopadne, jak to krásně tady pan Svoboda, pan doktor Svoboda napsal a řekl, má pravdu, tak tím hrobařem pakujeme životního prostředí v době, kdy mladí lidé a celá společnost mluví o životním prostředí, které se musíme chránit, tak bude pan ministr Brabec. Já se nebudu zastávat pana ministra Brabce, já se budu zastávat pravdy. A to si myslím, že je významnější a myslím si, že bude dobře, když bude paní senátorka předtím, než bude hovořit o tom návrhu zákona, si ho přečte. Že? Takže to je jako ta první poznámka, kdy říkáte teďka věci, které tam opravdu nejsou. Je tam celá řada věcí, kdy, a já jsem to tady zdůrazňoval, si ministerstvo životního prostředí, případně krajské úřady, udržují kompetence pro ochranu konkrétních složek na provozních povoleních a podobně. Čili neříkáte pravdu tady v tomhle tom. A hodnocení pana ministra Brabce, to samozřejmě nechte možná jako v budoucnosti nebo toho, jak ve finále dopadne tady tenhle ten stavební zákon. Každopádně
Nevím, kde jste pracovala ve státní správě, kromě ombudsmana. Vím, že máte nějaké politické zkušenosti, ale víte velice dobře, že politická práce je o hledání shody a že i fungování ministerstva životního prostředí není autonomní fungování. Je to fungování uvnitř vlády, čili asi, jestli tady se snažíte sugerovat veřejnosti, že může jakýkoliv ministr, to může být ministr kultury, může to být jakýkoliv jiný, bouknout do stolu a říct, tohle to přeze mě neprojde a ono to neprojde, tak si myslím, že jste buď neskušená nebo naivní. Takže v tuto chvíli je určitě dobré nechat na budoucnosti, jak dopadne tady tenhle ten zákon a pořádně si přečíst tu materii, o které se bavíme, protože ji neznáte. Paní senátorka, já se omlouvám, jenom jestli mu dvě... Povím, pracovala jsem na ministerstvu životního prostředí a na okresním úřadě ve státní správě řadu let. Tak, já si myslím, že je čas dnešní debatu ukončit. Chtěla bych poděkovat paní poslankyni Daně Balcarové, paní senátorce Seitlové za organizaci a záštitu této debaty. Chtěla bych poděkovat všem řečníkům za kultivované příspěvky a debatu. A chtěla bych také poděkovat vám za to, že jste dnes přišli. Přeji vám pěkný večer a budeme se příště těšit znovu. Naschledanou.